Nacházíme se na jedné z polních cest u nás v obci Rohov. Je to polní cesta, které říkáme od nepaměti Stromkova. A je to také místo realizace jednoho z našich projektů, a to je obnova historické Třešňové aleje. Nutno říct, že tady tato cesta je pro nás významná i do budoucna, poněvadž míří k předpokládanému místu přechodu státní hranice do Polska a hodláme ji zařadit i do sítě cyklostezek, ale už letos jsme zahájili obnovu té aleje výsadbou 350 kusů stromů, třešní, jsou zde vysázené 4 odrůdy, jsou to vyšlechtěné alejové stromy a celá tato výsadba je realizována a finančně podporovaná v rámci programu Péče o krajinu, které každoročně vyhlašuje Ministerstvo životního prostředí a nám se v letošním roce podařilo již po druhé za sebou finanční prostředky z tohoto programu získat. Ta výše dotace je 360 tisíc korun, z celkových nákladů něco málo přes 380 tisíc korun, s tím, že část kryjeme z našeho rozpočtu a samotný celý projekt vlastně spočívá nejprve v zaměření skutečné hranice této cesty, protože nevěděli jsme teda, kudy ta cesta vede, takže jsme ji zaměřili a poté jsme zahájili samotnou výsadbu těch stromků. Sadí se v rozpětí 6 metrů a jsou to sazenice, které jsou od 2 do 3 metrů vysoké, mají zapuštěnou korunu, obvod kmínku je 8 až 10 cm a při té výsadbě je aplikováno hnojivo. Budou k těm stromečkům ještě instalovány dva podpůrné kůly, spojené úvazky a všechny tyto stromky ještě natřeme takovým přípravkem proti okusu zvěře. Tady tu výsadbu nám provádí dodavatelská firma z Hlučína, kterou jsme vybrali ve výběrovém řízení a částečně se budou podílet na výsadbě této aleje i zahradkáři u nás v Rhově, a to tím, že nám pomůžou instalovat podpůrné kůly. Já jsem nesmírně rád, že nám tento projekt vyšel, protože plánovali jsme obnovu této historické Třešňové aleje už hodně dlouho, ale nebyli jsme schopni najít program, který by nám spolufinancoval tento záměr. Ta alej je opravdu podle mého soudu hodně krásná, i do toho prostředí tady zapadne a jsem také rád, že ty finanční prostředky z toho programu nám přiznané byly, i když ta konkurence je čím dál tím větší, protože vzhledem k našemu omezenému rozpočtu si myslím, že bychom těžko asi zafinancovali tak nakladnou výsadbu 1,5 km dlouhé aleje. Proto jsem velmi spokojen.